Vítám vás u dalšího dílu insidera Emeryho Smitha, který byl vojenský pilot, lékař a chirurg a který v tichosti po dobu 10 let pracoval uvnitř tajných bezpečnostních služeb, jejichž aktivity vytvářely průnik do nitra tajných kosmických programů. Tentokrát na téma práce s mimozemskými bytostmi a reptiliány. Emery říká: v projektech jsem viděl celou řadu geneticky modifikovaných lidí a mimozemců, kteří byli netypičtí pro svoji skupinu a nebyli normální. Na základně v Antarktidě je několik druhů mimozemců, včetně kudlančího. Ti, když se smáli, tak raději skláněli hlavu dolů, protože se jim při smíchu otevírala 3 kusadla na každé straně a to bylo tak zneklidňující pro některé lidi, že se raději naučili při smíchu sklánět hlavu dolů. Ale náš smích na ně působí ještě hůře. Když se do nich vžijete, tak náš smích pro ně patří k těm nejpříšernějším zvukům a protože se pro ně nejedná o běžnou hlasovou vibraci, tak naopak jsme pro ně nechutní zase my. Je zajímavé změnit úhel pohledu a podívat se na vše z jejich strany. Hmyzí bytosti ale vždy vydávali na sále velmi milující, laskavé energie. Někdy tě svou inteligenci škádlili a také tím, co kolem sebe dělali a jak se bavili. My předáváme energii očima, ale oni mají oči složené z takových teček, což působí studeně. Oni předávají energii telepaticky a telekineticky. Vedle nich se cítíš šťastně. Když vstoupíš v noci do temné místnosti, cítíš se stísněně. Setkání s nimi je pravý opak. Dostaneš se do dobré nálady. Tvé tělo zachytí ty jejich pozitivní vibrace. Mnohé druhy mezi sebou komunikují bez hlasového projevu. Pouze se na sebe dívají a přijímají informace. Jejich humor a osobnost rozpoznáte i bez jakýchkoliv obličejových podnětů a mimiky. Hmyzí bytosti mají často velmi tvrdou kůži a ty nevidíš žádný svalový pohyb, protože nemají žádnou svalovou strukturu, kromě otevírání a zavírání úst nebo očí. Nerozšiřují se jim nozdry, což my lidé také podvědomě vnímáme. Jsou to velmi odlišné aspekty komunikace. Jednou přivezli řadu mrtvých mravenčích bytostí. Všechny zemřeli na zadušení. Jejich plíce byly kompletně vypálené, včetně slizkých membrán a očních bulv. Při pitvě asistovali na sále mravenčí vědci a snažili se zjistit, co se těm jedincům stalo. Bylo to poprvé, co jsem v přítomnosti mimozemců cítil opravdu hluboký smutek. Bylo to velmi smutné. Člověk se s nimi propojil a najednou s nimi hluboce soucítil. Když oni ztratili nohu, měl si pocit, že jsi ztratil tu svou. Když ztratili svého blízkého, cítíš i ty stejný pocit. Když s nimi dlouho pracuješ a jsi s nimi dlouho v kontaktu, dojde k nějakému frekvenčnímu naladění a toto spojení může trvat týdny nebo roky. Prožít znovu něco takového je velmi citově náročné. Zde leželi příslušníci jejich druhu, které sice neznali, ale velmi s nimi soucítili, protože byl zmasakrován jejich vlastní druh. Vím, že v naší sluneční soustavě mají velmi rozšířenou civilizaci, ale nevím přesně, odkud pocházejí. Nečetl jsem o nich tolik, jak o jiných druzích, ale patrně existují mnohem déle než lidská rasa. Barva jejich těla je červenočerná a připomíná barvu cihel, ale může mít více odstínů. Viděl jsem také žluté. Na hlavě mají tykadla 8 až 13 cm.
jsou poměrově kratší, než mají mravenci. Jedné pitvy se zúčastnila také kudlančí bytost a já pracoval s 5 vědci na jednom člověku, který ale nebyl ze Země. Narodil se někde jinde. Byl mnohem vyšší než my. Měřil 230 cm. Byl to velmi bílý a modrooký člověk. Přivedli kudlančí bytost, která měla schopnost znovu aktivovat jeho mozek a pomocí elektrické simulace pocítila to, co se tomu člověku stalo před smrtí. Proto je někdy k takovým případům přivádějí. Jsou to velmi poslušné a jemné bytosti a když nejde o vážnou situaci, dokážou být velmi zábavné. Tvář kudlanky, jak ji známe, je naprosto totožná s touto bytostí. Trojúhelníková tvář s vyboulenýma očima obvykle jsou světle zelené, ale barvu dokážou libovolně měnit. Když se hluboce zamyslí, vypadají velmi zajímavě. Po tváří jim jezdí sem a tam duhová světla, která působí až hypnoticky. Moc se mi líbilo, když to dělali. Byl jsem tím přímo fascinován. Vždy jsem to pozoroval přes skleněnou přilbu svého skafandru. Vypadali tak úžasně, jak se pohybovali. Plynulý pohyb je patrný i u jiných druhů, ale jejich těla jsou přece jen velmi členitá. Nemají členění v podobě kloubů, jak máme my. Na ruce mají 5 prstů, které mají klouby, takže s nimi mohou pohybovat, pouze jsou špičatější než naše a nevidíš v nich žádné svaly. Mají stejný exoskelet jako hmyz zde na zemi. Nohy jsou ale silné, na nohou ale 5 prstů nemají. Obvykle stojí na dvouprstých končetinách, které mají velmi široké rozpětí. Tyto prsty mají 25 až 30 cm, ale jsou pouze 2. Vzadu někdy bývá další malý prst. Jejich chodidlo má tedy tvar písmene Y. O reptiliánech se hovoří jako o extrémně násilných a zlých bytostech, ale ti, kteří pracovali v projektech, takoví nebyli. Byli inteligentní, přímí, mohutní a neměli žádný výraznější projev osobnosti. Měli stejné ruce a nohy jako hmyzí bytosti. Na rukou měli 3 prsty, které byly velmi obratné a šikovné. Na svou velikost byli velice silní. Jejich velikost se pohybovala mezi 180 až 300 cm. Neměli čenich a jejich tvář byla podobná člověku. Byla ale šupinatá s velikými, běžnými kulatými zorničkami, ne čárkovitými, jak je u reptiliánských bytostí často uváděno. Podle mě to byli vytvoření hybridi, lidští reptiliáni. Do těla mohou vtáhnout genitálie, takže jejich pohlaví nejde takřka poznat. Ve tváři nemají svaly, aby se mohli usmívat, takže chodí vždy se stejným výrazem. Uvnitř mohou být šťastní, ale na jejich tváři to nelze poznat, neboť je stále stejná. Lze to poznat pouze na základě komunikace a jejich energetických polí. Celé tělo měli pokryto nějakým elastickým oděvem, který sloužil ke kontrole zápachu. Vždy, když jsou nadšení a šťastní, uvolňují pronikavý feromon a ten oblek ho pomocí nějaké ionické technologie neutralizuje. Tyto bytosti mohou dýchat skrze svoji kůži a svými feromony komunikují s ostatními. Mají vynikající čich a zápach vnímají jazykem, který je velmi dlouhý a který nikdy neukazují. Je dobře vidět jen v momentě konzumace potravy. Jedí většinou jednou za měsíc. Ty feromony dokážou cítit až na vzdálenost několika set kilometrů. Podobně jako dravci či žraloci jsou schopni zachytit maličké molekuly ve svém prostředí. Tak, to je vše pro tento díl. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like.
a u dalšího dílu naslyšenou.